Dobrý den. Slyšíte mě? To je super. Já, tady s tím mikrofonem občas je to otázka, jestli jsem to zapl. Ten termín po obědě je vždycky takový uspávací. Aspoň teda na mě to funguje a doufám, že jste si dali dost kafe. Já jsem se zkusil napít, co to šlo. Tak doufám, že vás nebudu uspávat. Jo, kdybych viděl, že tady poklesávají hlavy, tak se budu snažit to trochu rychlit. Ale to téma dnešní půlhodinovky je SD-1 a trochu možná vysvětlit mýty a realitu, která se kolem toho, kolem toho vyskytuje. Když se podíváte na. Tý, jak říká kolega, úliky slovensky, a, tak tam žádný sd van úplně um, se najdete, ale v jednom, jednom úliku. Když se podíváte do našeho ceníku, což vy asi většinou nemůžete, a, tak tam zjistíte, že tam nějaký sd van není. A to z toho prostého důvodu, že to je vlastně vlastnost, feature um, našich firewallů. Jak jsme k tomu dospěli, je samozřejmě nějaká dlouhá cesta a já nemám úplně čas ani ani jako nějakou, nějakou potřebu vám vysvětlovat, jak to, jak to bylo a, a jak to je. My si většinou samozřejmě ty Firewally nějakým způsobem představujeme, každý z Firewally nějakým způsobem funguje, Je to je to něco, co je naprosto běžné všude. Všude nějakým způsobem firewall najdeme, ať už takový nebo makový. A ten obvyklý problém, který s firewally máme, tady svítí za mnou. Jsou to různé problémy, do kterých se právě díky firewallům a tomu, že nás se snaží zabezpečit, nějakým způsobem vždycky dostáváme. Ať už, ať už jsou to problémy při jejich upgradech, ať už jsou to problémy s nějakou jejich administrací. Já sám to vždycky zažívám z té uživatelské strany, když děláme nějaké POCčka někde na nějaké naše jiné produkty a trvá vždycky celý den, než mi někdo někde povolí nějaký port, který jsem zapomněl si objednat dopředu. A, takže není to věc, která funguje úplně samostatně, jednoduše a tak dále. Ale to není úplně důvod té dnešní, té dnešní přednášky. Dneska vlastně, když se podíváme tady, tady dolů, co, co nám tady kolegové, kteří tvořili prezentaci, napsali, tak je to o tom, že spousta, spousta samozřejmě jednotlivých budov, jednotlivých kanceláří je propojené přes MPLS linky, které nějakým způsobem si zákazník zakoupil Platí je, má, má na nich vyhrazenou samozřejmě kapacitu, má na nich nějaké SLÁčko, kterým, kterým se řídí jeho dodavatel v případě, že nějaký veselý bagrista překopne kabel. Nicméně je to pořád ten samý drát, kterým k vám jde internet, za který platíte desetkrát míň. Jediný rozdíl je v tom, že když ten bagrista ten kabel překopne, tak vy nejste ti první na řadě, kde to někdo přijde opravit. To, co vidíme v rámci té digitální transformace, která dneska nastává a těch velkých změn, které se, které se dějí, tak je samozřejmě nějaká e, změna a e, ty MPLS linky nám už nejsou zapotřebí takým způsobem, jakým, jakým byly. Z velké části si dneska vystačíme s přímou konektivitou e, do, do cloudu a s tím, co <kým> s tím, co nám umožní standardní, standardní linky. My vlastně máme tu možnost se připojit přímo a máme možnost si vydefinovat samozřejmě jednotlivé věci nebo jednotlivé sítě přímo v rámci našich konkrétních firewallů na budovách bez toho, že bychom potřebovali nějaké vyhrazené linky. Tohle je, tohle je stav, který řekněme je aktuální, nějakým způsobem většina lidí by tam chtěla být 80% lidí tam ještě není. To je minimálně moje zkušenost, že 80% lidí je někde na tom slajdu předtím. No, že by rádi, ale zatím se nedostali. Tohle je ideální stav dneška. S tím, že tam, kam bychom se chtěli dostat, tak to vypadá malinko, malinko ještě jinak. Rádi bychom, a je to i vize Force Pointu jako takového, Rádi bychom pokročili ještě o ten kruček dál, spolu s tou digitální transformací, kdy se jak výpočetní výkon, tak služby přesouvají někam jinam, než než v těch našich datacentrech a v těch našich sklepích, těch budov, kde, kde ty servery vždycky bývaly. Tak vždycky ten, ten první krok, který musíme udělat je nějaký samozřejmě přístup, nějak zabezpečit, že do toho, do těch služeb přistoupíme bezpečně, to je pomocí nějakých, nějakých firewallů, které, které dáme vlastně na ty výchozí bory konektivity do internetu, což můžou být relativně malé, malé krabice. Druhá věc je, že nějakým způsobem zabezpečíme bezpečný přístup do těch služeb. Ať už je to webový kanál nebo kazby jako takové, o kterém tady předtím mluvil můj kolega, tak ty služby ale už přesouváme mimo, mimo, naš, mimo náš perimetr. Už se přesouvají někam do cloudu, už nějakým způsobem chceme my, jako vendoři, poskytnout vyšší úroveň bezpečnosti, což se nám daří většinou už mimo ten perimetr jednotlivých zákazníků. A ten poslední krok je samozřejmě zabezpečit naše cloudové aplikace, nějakým způsobem bezpečně, tak, aby se ty aplikace mohly používat se stejnou úrovní bezpečnosti, jako to, co jste byli zvyklí používat uvnitř těch budov. Já většinou používám příměry k automobilovému průmyslu, protože autům samozřejmě rozumí každý Čech a Slovák nejlépe ze všech. Ale tady je to takový ten příměr toho, řekněme, té studny, kterou si moje prababička vykopala, když si stavila dům, versus toho vodovodu, který dneska používáme a nikdo už úplně neřeší, jestli, když napojedou pumpy, tak se nenapiju doma nebo neosprchuju. A nebo jestli nějaký terorista mi může tu vodu otrávit pro celé město versus, že by obcházel každou jednotlivou studnu a tam mi sypal ten, ten jedna krysy. Jo. Přece jenom ta, ta cloudová služba v sobě přináší ten komfort, který my musíme pomocí těch firewall nějakým způsobem pořešit. Já za sebe vůbec nevidím. Já fakt nevím, co tam je nahoře napsáno. No. Takže se omlouvám, jestli nebudu úplně synchronizovaný s tím, co tam je. Ale ale jsou to jednotlivé body, které ForcePoint jako firma musí splnit a chce splnit, aby umožnil tu digitální transformaci. A SD1 je jedna, jeden z těch bodů, který je v zásadě nutný k tomu, abychom mohli tu transformaci splnit a nějakým způsobem podpořit. A jak jsem na začátku vlastně ukazoval ty MPLS linky nebo ta, ta výměna toho, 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 zabezpečení na té, na té fyzické lajně je v podstatě první krok, ale zdaleka to není všechno. Zdaleka jenom ta výměna těch samotných trubek neznamená, že tu kvalitu té vody, když to Znovu vrátím k tomu příměru můžu zabezpečit. Ten SD1 je o spoustě jiných věcí. Je to o nějaké efektivitě, o nějaké pružnosti, o v podstatě kontinuitě toho, co jsme schopni zabezpečit pro jednotlivé naše zákazníky. A samozřejmě je to tady napsáno na konci, úplně vzadu, ale jsme z mého pohledu. Ale je to možná to nejdůležitější a to je sekurita. No, je tady přece jenom security conference a o sekuritě bychom se měli bavit trochu víc než, než obvykle. Když se podíváme na ty jednotlivé body k tomu, co, k tomu, co bychom měli samozřejmě zajistit, tak jedna z těch prvních věcí je samozřejmě management té konektivity do internetu. A tenhle ten slide pro mě osobně znázorňuje největší slabinu Forcepointu, která existuje. Ne proto, že bychom to dělali špatně, ale protože nikdo z vás nezná ten trademark, který je tam nahoře napsaný ten multilink. Kdo z vás o multilink někdy slyšel? Nejspíš nikdo. Přitom ten multilink jako takový je trademarkovaný asi 12 let. a V podstatě. Dlouho předtím, než nějaký SD-1 vůbec byl tématem nějakých konferencí nebo vůbec nějakých, nějakých diskuzí, tak StoneSoft, což je v podstatě ta originál firma, která začala naše firewally vytvářet, jako, jako finská firma, tak Multilink vytvořila. Byla to jedna z prvních vlastností, kterou vůbec, na které vůbec byly firewally postaveny. Multilink je v podstatě rovnítko k SD-1. Ale ta naše slabina v podstatě znamenala to, že jsme nebyli schopni tohle tu věc dát do povědomí vás jako zákazníků. Takže marketing opravdu není úplně naše nejsilnější stránka. Na druhou stranu technologie ano. Takže Multilink jako takový dokáže dělat samozřejmě všechno to, co je tady znázorněno, dokáže slinkovat jednotlivé věci dohromady. Dát vám jistotu, že si můžete spojit třeba tři různé ESP do, do jedné trubky. A v zásadě přestože zaplatíte třikrát, čtyřikrát menší cenu než za nějakou vyhrazenou lineu, tak mít větší uh, jistotu, že ta linka pojede. No. Další samozřejmě dalším krokem kromě té konektivity je samozřejmě zajistit nějakou aplikační viditelnost. Zjistit, zajistit to, že ty aplikace, které ve firmě používám, jsou jsou um, priorizovány takovým způsobem, abych je mohl používat bezpečně tak jak chci a tak abych mohl říct, že um, tohle to jsou nedůležité věci, ty budou tady touhle tou levnou linkou, která je sice tlustá, ale kdo ví, jak funguje. A tady tenhle ten telefon, který vede k nám, do, k našim majitelům nebo do naší centrály, tak ten si, na ten si já budu platit tu vyhraženou MPLS linku. Přece jenom ještě chci nechat vydělat svého, svému providerovi nějaké peníze. Jako další krok často řešíme něco, co v našich poměrně malých zemích není úplně podstatné. Já jsem dneska ráno, mě kolega Igor přeposílal informaci nebo jakou zprávu, že, že naši francouzští kolegové zvítězili v nějakém dílu, kde prodali, jestli si dobře mám tu, 1150 malých firewallů, 100 větších firewallů a 4 velké firewally. No, dohromady nějakých skoro 1300 firewallů. To číslo je samozřejmě ohromné a úplně si nedělám iluze, že by se nám ho někdy v Čechách nebo na Slovensku podařilo dosáhnout, ale principiálně to není až tak podstatné. Ten SD-WAN je z velké části o, o, o velkých číslech jednotlivých bodů. Nikdo nebude úplně řešit SD-WAN pro jeden headquarters a jednu pobočku. Tam vám stačí jedna VPNka mezi tím. A nemusíte SD-1 vůbec nějakým způsobem řešit. Ale v okamžiku, kdy těch poboček je víc, když jsou jich desítky nebo stovky, a teď to není o tom, že bychom někde měli stovky velkých mrakodrapů, které bychom potřebovali spojit. Jo. Jsou, to, jsou to i jednotlivci, kteří mají home office. To je pro vás vlastně stejná jednotka jako celý, jako celý nějaký headquarters z pohledu SD-1. Tak to, to všechno nějakým způsobem je potřeba manažovat a zpravovat. To, co Forcepoint umí výborně, tak je, je, ta globální zpráva těchto těch věcí. My tady říkáme, že um, jsme schopni zpravovat přes 1500 samostatných sajtů. No. Dokonce je tady napsáno, že naši největší zákazníci mají přes 1800, což není pravda, je to, je to ve skutečnosti 2200 konkrétního jednoho zákazníka. Je nějaký hotelový řetězec, ale um, to jsou výjimky. Snažíme se ten systém designovat skutečně takým způsobem, abychom dokázali řešit 1500, uh, 1500 uh, zařízení, bodů najednou a mít to všechno pod kontrolou na jednom místě. Což není něco, co by každý firewallový nebo SD1 vendor zvládl dělat. Když se, když se podíváme v podstatě dál a budeme postupovat, co jsme si předtím ukazovali, na ty jednotlivé body, který ten, které ten vendor musí splnit, aby, aby dokázal vlastně uspokojit ty požadavky nějakého, nějaké té digitální transformace, tak jedna z těch věcí byla samozřejmě kontinuita. To, jakým způsobem jsme schopni zajistit, aby naše řešení, které poskytneme, fungovalo vždy a za každých okolností. A podmínkou té kontinuity na té technické straně je samozřejmě nějaký, a už v firewallu vždycky to tak je, nějaký clustering. Když se řekne cluster, tak obvykle ta představa zákazníků je něco takového, co tady máme na obrázku. Na nějaké dva, dva boxíky spojené nějakým kablíkem tak aby, když nám jeden vypadne, aby ten druhý to všechno zvládl. Klasický klastr, kdo z vás ho neviděl? Určitě všichni. OK, samozřejmě funguje. Může stačit, velká část projektů si s tím vystačí. Ale jako vendor, který by měl poskytovat tu komplexní digitální transformaci, potřebujete řešit toho trochu víc. A toho trochu víc my se snažíme řešit takovýmhle způsobem. To, čemu my říkáme, klaster vypadá trochu jinak. Um, jsme schopni, a teď samozřejmě ty čísla, kdo má větší čísla, má větší úspěchy, tak uh, říkáme, že těch bodů do klastru můžeme spojit tam nahoře až 16. Uh, nikdo z nás, myslím si, ani u nás ve firmě neviděl zákazníka, který by měl 16 nodů v klastru. No, to, si neděláme iluze, že by to bylo něco, co nutně lidi potřebují. To no ne. Ale je tam ta možnost. Je tam, ta, je tam, ta, je tam principiálně je možné to takto udělat. Ale to není jediná věc, kterou ten, ten náš klastr nějakým způsobem dokáže. Podle mě podstatnější jsou věci, které jsou napsány třeba tady, tady dole. Můžeme řešit různé hardwareové modely v rámci klastru. Můžete si koupit Dva boxy do klastru, a pak o tři roky později si tam přidáte třetí. A i když zjistíte, že ty dva už se neprodávají, tak tam dáte jiný. Jo, je to celkem jedno. Potřebujete zvýšit výkon klastru třeba jenom o 10%, no, tak tam dáte nějaký, nějakou menší krabičku. Jo, potřebujete. Koupili jste si nějaké appliance, ale přecházíte na virtualizaci a nechcete si kupovat další appliance, zároveň ty, které máte, nechcete vyhazovat, no tak si k ním přidáte virtuální box nebo softwarovou instalaci na nějaký jiný hardware, který chcete. Všechno to můžete smíchat dohromady. Můžete míchat různé softwarové a verze v rámci jednoho klastru. Takže nepotřebujete mít klastr, který má všude stejnou verzi všeho, a když děláte jeho upgrade, tak musíte ten klaster rozbít, upgradeovat jeden box, druhý box, třetí box a pak ho se spojit. Jo, to můžete udělat tak, že si kliknete a řeknete, chci upgradeovat tady tenhle prostřední box, klik, chvilku počkáte, až se restartuje, tak upgradenete druhý a pak třetí. A nebo když už je půlnoc a končí vám, končí vám údržbové okno, tak si řeknete, tak to dodělám zítra a necháte ten klaster klidně s různýma verzema tak jak, tak, jak, byl. Takže ta uživatelská zkušenost s našimi klastry je něco, co eh, asi nemá úplně srovnání na, na, trhu jako takové. A pak samozřejmě další, další věci jako hot a tak dále, kdy můžete ten box z toho klastru vyloženě vyrovat a dát tam jiný a ho dokonfigurovat. Přesto nestratíte ani paket z toho, co vám přes ten klaster prochází. Um, s těmi dalšími věcmi samozřejmě, kromě klastrování a spojování, souvisí nějaký management. Um, to, abyste byli schopni ty jednotlivé, tu jednou konfiguraci, kterou kterou samozřejmě připravíte a sd van je na to zvlášť citlivá k tomu, abychom, měli dobrý přehled o tom, co se všechno děje a jakým způsobem nám jednotlivé VPNky a kanály fungují, tak samozřejmě musíme mít nějaký dashboard, nějakou informaci, a máme přímo přesnou informaci na, na, jednom zase okýnku z toho, jak nám všechny SD-WAN linky fungují, jak, jak se nám, jak nám to všechno bliká a svítí. K tomu samozřejmě nám souvisí i, i možnost konfigurace celého toho sd když jsem, když jsem měl jednoho zákazníka, kterému jsem teda prodával jiný jiný produkt, tak on říkal, mně se, se ten produkt vaší konkurence líbil o něco víc, protože byl levnější. A já jsem říkal, no. Dobrý, a teď jsem tak jako čekal, co, co z toho vypadne. A on říkal, ale oni měli, my máme asi 27 datacenter celosvětově a ta konkurence jich má asi 120. No. A jednalo se o nějakou webovou security. A on říkal, no jo, ale u vás já potřebuji nakonfigurovat jenom 27 tunelů a u té konkurence já bych musel nakonfigurovat asi 120 těch tunelů. A to je hrozně moc práce, Abych s ním strávil 14 dní, než bych to na všech, na všech svých firewallech, na každém tom firewallu nakonfiguroval těch 120 tunelů. Já jsem se na něho chvilku díval a chvilku mi to nedošlo. A ten člověk skutečně fyzicky, manuálně na každém svém firewallu, a že jich měl asi 50, musel fyzicky nakonfigurovat 120 tunelů, aby tu aplikaci, ten produkt mohl podporovat. Je opravdu obrovské číslo, když, si to, když si to zvážíte, kolik práce eh, na to, to musel věnovat. Jo. A na to téma jsme se potom začali bavit o firewole, <laughs> jestli by to nechtěl dělat nějak jinak, ale, ale skutečně eh, v tom případě, jakým to děláme my, tak vám stačí si eh, na tomhle obrázku je to vidět, vybrat několik firewallů, označit si myší, přetáhnout si je do jednoho okna přetáhnout si další firewally do druhého okna a říct, udělej mi plnou mesh. A on si propojí všechny firewally se všemi, vygeneruje si samozřejmě nějaké uh, kvalitní hesla, vytvoří tunely, spojí mi to dohromady a uh, ta konfigurace firewallů je otázka skutečně jednotek minut. Takže ten mýtus, který kolem SD-1 občas funguje, že to je taková komplikovaná věc, kterou se musím učit a musím, musím být na půl programátor, abych dokázal tu věc skonfigurovat a pak monitorovat. Není to nutně pravda. No. Dá se to dělat i, i jednodušej, i technicky i na pár kliků. Samozřejmě nic není tak zelené, jako jsou prezentace v PowerPointu. Ale v, tom, v, tomhle případě je to skutečně to, to, srovnání s tím, co jsou lidé zvyklí používat versus to, co je možné. Tam je to obzvlášť, řekněme, šťavnaté, jak ten, jak ten rozdíl krásně funguje. Já si myslím, že přeskočím tenhle ten slide. Uh, budete ho mít na, na prezentacích samozřejmě můžete si ho potom prohlédnout. A budu se věnovat tomu slajdu, který je z mého pohledu asi nejpodstatnější a to je samozřejmě bezpečnost. Firewally jsou bezpečnostní zařízení a nemá smysl mluvit o firewally, které vám bezpečnost nějak nezvyšují. No, Přece jenom firewall si nikdo nekupuje proto, aby protože je dražší nebo levnější většinou, ale protože je že mu přináší nějakou výhodu v podobě lepší bezpečnosti. A aspoň to je můj pohled, jako, jako vendora. Možná, možná zákazníci z tomu mají jiný přístup, někdy, někdy je pro ně důležitější, právě ta jednoduchost, kterou jsem před chvilkou popsal. Ale z mého pohledu člověka, který security dělá dlouho, si myslím, že ten, ten primární důvod by měl být bezpečnost. A v tomhle ohledu si myslím, že forcepoint je něco, na co by lidé měli vztáhnout hodně pozornosti, protože když se dělají testy, a, a myslím si, že NSS Labs jako takový je jediný, jediné, to jediná organizace, která je schopna udělat velké nezávislé testování napříč velkou většinou vendorů, kteří na tom trhu jsou, a je schopna porovnat jejich bezpečnost a myslím si, že neexistuje nikdo, kdo by byl jenom blízko tomu generickému testu, kteří oni dělají. A, a právě nese Labs nám je, je schopná říct, že minimálně v letech 2017, 2018 měl Force Point um, známku nejvyšší bezpečnosti. Ne, že by padal mezi x nejlepších. On fyzicky byl nejlepší. Ono to je tam špatně vidět v tom rošku, ale ten, kdo je úplně v rožku, tak to je 100% bezpečnost za nula peněz. Jo? My nejsme úplně za 0 peněz, ale jsme úplně nahoře. Když se podíváte na výsledky testů, tak tam, tam jsou položky buď přímo 100%, nebo, nebo jenom o 99,97, tuším, tam prošlo několik jednotek z, z tisíce testů. Důležité je taky odolnost proti tzv. evasions protože vidíte, že tady ty modré čárky, které vedou dolů, jo, to, jsou, to jsou vlastně takzvané dopady evasions, což je metoda, jakým způsobem oblafnout firewally, jak se vyhnout těm jejich kontrolám, jak se vyhnout tomu, aby, aby někdo zaznamenal, že to, co teďka posílám, bude malware. Tak když se, když se aplikují ty evasions, a to je něco, co třeba NSS Labs děláte pro poslední dva roky, tak se tam zjistí, že, že, ti vendoři, kteří normálně mají někde kolem třeba 90% úspěšnost, tak najednou nám spadnou někam na 20%. Z pěti útoků čtyři projdou. promiňte, ale k čemu je mi takový firewall? Jo? To, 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 už je opravdu to už je zbytečná, zbytečný účet za elektriku, si myslím. Takže ten, ten principiální důvod, který, který já mám ze svého pohledu nej, nejradší a vždycky zdůrazňuji zákazníkům, tak je právě bezpečnost. A můžeme to zákazníkům ukázat, jakým způsobem naše firewally vítězí v té úrovni bezpečnosti. A management je důležitý, je samozřejmě důležitá věc také toho, jak nám to pasuje do našeho tzv. human point systému. To znamená, jakým způsobem jsme schopni integrovat toho člověka, který je za tím firewallem, který má být chráněný do toho našeho řešení, tak abychom věděli o něm, co, co ten daný člověk dělá. Máme zase spoustu metod, jakým způsobem to řešit v rámci sd samozřejmě jsou to většinou takové ty uh, tunely pro, pro, endpointové klienty, kterými jsme schopni se připojovat bezpečně do internetu a podobně. Je tady takový povinný slide, který se týká nákladu. Já ho tady dávám spíš jenom proto, abyste si uvědomili, jak náš marketing funguje. Jo. To, co je tam nahoře, ta zelená špička, to má být ledovec. Myslím, že úplně zelená barva je ideální pro názornění ledovce. Já ty slidy asi nebudu ani komentovat. Samozřejmě každý vendor vám říká, že je nejlevnější na světě. A těch, těch způsobů, jakým my se snažíme snižovat ty náklady, tak samozřejmě je vícero. Nějakým způsobem je tady máme popsány. Můžete si je potom prohlídnout na těch prezentacích, které jste dostali v nějakém tom, nějakém tom balíčku v tašce. Každopádně důležité je vědět, že, že ty náklady na firewally nejsou jenom ta jejich cena a, a cena za nějakou za nějakou podporu, ale těch, těch nákladů, které se s tím svazují, je hodně. A ten můj příklad toho člověka, který strávil 14 dní konfigurování firewallu jenom proto, aby si, aby podporoval jiný produkt, to je to je prostě něco, co stojí za zvážení. Poslední slide, který jsem si tady připravil, je o nějaké cestě, kterou Forcepoint v podstatě prochází. Řekněme někdy v loni nebo roku 2017 jsme byli někde tam, kde řekněme, je ta aktuál, ten aktuální stav firewallu, to znamená nějaké, nějaký multihoming, nějaký multilink, VPNky, podpora stupňů. V loňském roce v loňském jsme přešli v podstatě, podpořili jsme sd -WAN jako takový, z, zvýraznili jsme jeho důležitost v rámci, v rámci produktu pomocí nějakých dashboardů a podobně. Připravili jsme věci jako je Application Aware Routing, tak aby vám správná, správné data šly správnými kanály připravili jsme v podstatě kombinaci s naším kazby a tak dál. A to, co chceme dosáhnout letošní rok, tak to je něco, čemu říkáme speciální velký projekt, kterému říkáme Polaris interně, ale v zásadě je to o tom, abychom poskytli firewall as a service, tak aby veškeré funkce, které firewall poskytuje, se daly v podstatě přesunout do cloudu, tak aby v rámci dané firmy bylo nutné jenom malý boxy, který si jenom vytvoří tunel do internetu a veškeré informační služby, veškeré security služby byly v cloudu jako platforma, o kterou se nemusíte starat, nemusíte přemýšlet, jestli když chcete prát, tak tu vodu z toho vodovodu si musíte nejdřív napumpovat a potom si ji musíte ohřát a pak musíte najít někoho, kdo vám to, kdo vám to prádlo vypere. Pustíte si prostě do té pračky tu vodu a ona vám to vypere, vy si to jenom potom pověsíte do skříně. Um, protože čas skoro vypršel, tak jenom zhrnu to, o čem jsem dneska mluvil. A to jsou v podstatě důvody, proč si zákazníci, Forcepoint firewally, kupují. Jo. Je to samozřejmě nějaká zpráva, ten clustering, zpráva uh, toho firewallu jako celkového. To je jedna, jedna věc. Druhá věc je samozřejmě ta bezpečnost a security. I tady mám uprostřed, ale. Zase, jak říkám, pro mě je toto podstatné a důležité. No a samozřejmě operační efektivita, to, že jsme schopni velmi rychle a velmi efektivně nakonfigurovat firewall jako takový a zpravovat ho.